Kámo, prostě já chcipám na úplně stupidní smrti, kámo. Kámo, to reálně, že ani nemusí být, vole. Kdyby ten level nebyla taková sračka, kámo. Nenadávám na nikoho, na Robtoba, vole, a na Sayo, kámo. Nenadávám ani na nic, vole, jenom na tyhle ty dementy. Na tyhle ty přiteplný buzeranty, kámo, kteří se na tomhle levelu podíleli, kámo. Bo ty pičo. Na tyhle fagoty. No, kámo, to je... Do piči, kámo. To je tak trash level, až to mlatí dveřma, toto, vole, fakt, že jo. Vole. Já jsem to bytnul. Ne, vole, kámo. Prostě mi to nech bitnout, prosím, Rayote, vole. Proč mě tady ještě držíš, vole? Ty sračce, kámo. To window. Go job, purple. Kámo, prosím, vole, už. No tohle to už nechci jít znovu, prosím, kámo. Typu si tak jako ještě jedna smrt na třeba 90 a pak už to beatneš. Ne, je to být nechtěl. Konektor. Čemu nefar? A jo, what the fuck. Tímra. Thank fucking god, vole. A co říkám, vole? Smažte tento level, Jo. prosím, kámo. Kámo, to actually beatle, no. Prosím, už nedělej Rayote levely, kámo. V životě. Vyser se na to, kámo. Hele, počkej, ještě 5 attemptů, ještě 5 attemptů, zkus to rebeatnout. Kámo, fakt vyser se na to, ty vole. To je sračka, kámo. Ty vole, zabij se třeba, skoč pod vlak.